Takže dobrý den. My bychom vám tady chtěli popovídat o postřezích z našeho pilotního provozu služby penetrační testy. A pro vaši zajímavost jsme se domluvili s naším zákazníkem, tady představitelem našeho zákazníka, že vám ze začátku poví něco, že s tím mají zkušenosti a co si v zásadě na nás připravili a s čím my jsme potom museli bojovat. A v té druhé fázi vám pak já povím, co nám sem povedlo, nepovedlo. A nějaké detaily služby, pokud budete mít o ní zájem. Tak, dobrý den, mé jméno je Dominik Marek, na Krajském úřadě kraje Vysočina působím jako bezpečnostní analytik. A jak Martin říkal, zastupuji tady kraj Vysočina z pohledu těch penetračních testů. V první řadě děkuji Martinovi a organizátorům, že tady můžu vystoupit na konferenci jako jeden z mluvčích. V druhé řadě bych rád se s vámi podělil o to, jak jsem se sem vůbec dostal na tohle místo. Byl to Martinův nápad a zněl v tom smyslu, že já vám tady představím, jak jsme si naše systémy na kraji Vysočina zabezpečili. Martin tady představí, jak nám to rozstříleli. Dokážete si představit, že úplně jsem nedokázal být nadšený stejně jako Martin z tohoto nápadu. Pak se mi to trochu rozleželo a bohužel jsem tady. Nejsou to naše první zkušenosti s penetračními testy. Před nějakou dobou jsme se nechávali rovněž otestovat. Bylo to od forenzní laboratoře ze sdružení CESNET. Cíleně jsme se stali obětí schválně, abychom zjistili, jak na tom tedy jsme. Na základě těch testů, samozřejmě, nebo výstupu z těch testů, jsme zavedli určitá bezpečnostní opatření, o kterých bych tady dneska rád mluvil. Nejsou to bezpečnostní opatření jenom zavedené na základě jenom těch testů nebo výsledků těch testů, uvidíte sami. Rozdělil jsem to do několika oblastí, ty bezpečnostní opatření pro účely té prezentace. První oblast, nebo první bezpečnostní opatření jsou z oblasti autentizace. Zavedli jsme v našem Windows prostředí takzvaný tierový model administrace. Nevím, nakolik do hloubky to mám tady vysvětlovat, možná je to asi známé. Naše prostředí Windows jsme si rozdělili do tří úrovní. V té nejvyšší úrovni jsou doménové kontrolery, v té prostřední jsou member servery, ty doménové, a v té nejnižší úrovni potom jsou pracovní stanice uživatelů. Každý ten tier má svůj vlastní set uživatelských oprávnění a žádné to uživatelské oprávnění z vrchního tieru nebo z jednoho tieru se nesmí přihlásit do toho jiného tieru. Takže v praxi to znamená tak, že doménový administrátor se může přihlásit pouze na doménový kontroler a nikam jinam. Dalším opatřením je, že jsme zavedli pomocí group policy, nebo omezili jsme pomocí group policy kešování hesel jak na serverech, tak na stanicích. Na serverech to vlastně vůbec není potřeba mít kešované hesla, takže tam jsme nastavili nulu, na stanicích jsme nastavili jedničku, nám tam stačí, aby tam byl přihlášený pouze ten poslední, pardon, ne přihlášený, ale nakešovaný ten poslední přihlášený uživatel. Forenzní laboratoř sdružení CESNET z nás donutila přeslovat účty typu administrátor, v tom smyslu, že každý lokální administrátor na každém serveru má svůj jedinečný účet, své jedinečné heslo. A to nebylo na základě, to poslední opatření nebylo na základě penetračních testů, tam jsme k tomu došli, že už je to potřeba, zavedli jsme dvoufaktorovou autentizaci nejen pro přihlášení do VPNky, ale také do virtuálních desktopů. Další skupinou jsou jakási síťová opatření, tady jich moc není vyjmenováno. Zjistili jsme, že je docela dobré mít zaregistrováno více domén. Pro případné phishingové účely tak útočník není schopen těchto domén zneužít. Uživatel je potom zmatený a když mu přijde e-mail skrz vysočina.com, tak je potom zmatený a neví, že nepatří nám. Takže teď už pro jistotu všechny podobné takovéhle podobné domény už patří nám. Určitě je dobré vypnout si SMB verzi 1, která je zranitelná. Nemít ji zapnutou ani v té vnitřní síti, když se útočník dostane za ten perimetr do vnitřní sítě, taky to už je dobré mít to vypnuté. Za to poslední opatření mě kolegové z provozu úplně nemají rádi, pardon, protože ze serverového segmentu, obecně serverům, jsme zakázali všeobecnou dostupnost zdrojů z internetu. Ty servery se nepřipojí, nemůžou iniciovat spojení kamkoliv do internetu, kamkoliv se jim zachce, musí chodit serverovou proxy webovou, na který je whitelist, takže
takže ty servery mají jenom vyjmenovaný počet zdrojů, na které se můžou připojit. Což potom se ukáže, že vlastně kolegům z CZ to docela znesnadnilo útočení na nás. V rámci webových služeb jsme se snažili eliminovat všechny wildcard certifikáty, ty hvězdičkové. Asi naši největší bolístkou jsou právě ty opravy zranitelností. Ty weby obecně jsou naší velkou bolístkou, protože jako veřejná správa máme hodně webů, máme málo lidí na to, aby někdo ty weby dělal, takže většina těch webů, nebo asi 98% všech webů máme to vytvořené dodavatelsky a zjistili jsme, že chtít po dodavatelích zpětně, aby nám opravovali zranitelnosti, které tam buď my, nebo kdokoliv jiný najde. Není úplně jednoduché, ty dodavatele se poměrně cukají, někdy se to nepovede úplně přesvědčit toho dodavatele, aby to vůbec opravil, tak na to konto jsme začali vyžadovat ve smluvních podmínkách přesně stanovená pravidla, jakým způsobem se mají opravovat ty zranitelnosti, které se na našich webech naleznou. A nejen opravy zranitelnosti, ale i jak ty weby mají vypadat, jak mají být uložená hesla v databázi a tak dále. V rámci souborového systému nebo v rámci chování souborů jsou to opatření, která jsou cílená spíše na uživatele, která nám v tomto případě moc nepomohly, protože předmět testování nebyl vůči uživatelům. Nicméně určitě můžu doporučit zakázat spouštění nepodepsaných maker z Microsoft Office dokumentů. Určitě můžu doporučit vypnutí spouštění JavaScriptu z PDF souborů. A zajímavá věc, podle aspoň mého názoru, je nastavit na tyto soubory nebo na tyto typy souborů na JavaScripty a na soubory, pomocí kterých se vzdáleně tahají data do Microsoft Excelu, jim nastavit výchozí program na spouštění Notepad. Když už tyhle soubory přijdou, když už ty soubory uživatelům přijdou do schránky, když na to nezareaguje antispamová gateway nebo antivirová gateway na e-mailovém serveru, když už uživatel nerozpozná, že se jedná o podvodný e-mail, který by mohl obsahovat nějaký downloader, nějaký virus na stažení nějakého ransomware a opravdu to pustí tenhle ten soubor, tak se jim odevře jenom rozsypaný čaj v nějakém prohlížeči, tak to většinou zahodí anebo nám to nahlásí. Takže o tom aspoň víme. A nedojde k tomu zavirování té stanice. V rámci monitoringu máme tady jenom dvě opatření, která jsem zde chtěl zmínit. Máme nasazený monitoring sítě na základě datových toků a máme nasazený mimo jiné i SIEM systém, pomocí kterého sbíráme a korelujeme události nejen ze serveru, ale i z těch síťových toků. A hlavně, proč to tady zmiňuji, je, tak ten SIEM systém mě osobně byl velkou oporou při sledování činností právě v rámci těch penetračních testů, kdy jsem víceméně byl schopen zhruba sledovat ty aktivity těch testerů. Určitě ne všechno, určitě ne dokonale, ale nějaký zlomek jsem tam byl schopen vidět. A to je za mě všechno. To jsou v podstatě v krátkosti zhrnuté bezpečnostní opatření, které jsme zavedli. Doufám, že se teďka neříkáte, ježišmarja, tohle už máme zavedený dávno. Jsme 100 let za opicama a doufám, že aspoň některé bezpečnostní opatření pro vás budou třeba nějakou drobnou inspirací, kde tu bezpečnost vylepšit. A já bych asi předal... A s dotazy ještě počkáme, jestli můžu poprosit pana Marka, až skončí kolega Kunc, že bychom to vzali z jedné vody. Určitě, ano. Díky moc. Tak a abych to tentokrát vzal z té naší strany. Naším úkolem byly penetrační testy, při kterých jsme měli simulovat přiměření finančně motivovaného útočníka a měli jsme otestovat možnosti a případně zneužít slabiny v zadaném síťovém rozsahu, který byl o velikosti /23, což není zrovna málo strojů. Bohužel, jak už bylo řečeno, nemohli jsme provádět phishingové útoky na uživatele nebo fyzické vniky do budov a tak podobně. Ty testy byly dvou typů, byly pasivní. Na ty v zásadě jako takové ani není potřeba smlouva, to si může udělat kdokoliv prohledáním veřejně dostupných zdrojů a prohledáním domén. Na základě toho se dá získat nějaká sada informací o tom daném subjektu, který se snaží, dejme tomu, nebourat.
A na tu aktivní část tam už je potřeba nějaká smlouva, aby to bylo, abychom my byli chráněni z pohledu zákona. To znamená, aby nás nemohli žalovat, že jsme jim třeba shodili server nebo něco takového. A do těch aktivních už pak patří scan portů nebo analýza detekovaných služeb a následně zneužití daných detekovaných služeb. Rovnou se zbavím toho negativního a řeknu, co se nepovedlo. Nepovedlo se nám takový ten mýtický zlatý grál, což znamená převzít kontrolu nad doménovým řadičem, čímž většinou ten útočník převezme kontrolu nad celou sítí a může si s ní dělat, co chce. Na tu pozitivní stranu, jak našli jsme ho, našli jsme konkrétní IP adresu a věděli jsme, kam se potřebujeme dostat, ale bohužel se nám to nepovedlo, byl tam pouze jeden otevřený port, přes který jsme nebyli z našich počítačů, které jsme postupně získali, jsme nebyli schopni se dostat dál do sítě směrem k doménovému řadiči. Co je druhá závažnější věc, která se nám nepovedla, tak bylo vytvoření reverse shellu. Jeden z důležitých bodů, pokud se snažíte někam nabourat, když to tak řeknu, nebo pokud děláte penetrační testy, tak je získat jakési oprávnění a ovládací prvek na daném zařízení, které se snažíte napadnout. A k tomu často slouží reverse shell. Je to založené na tom, že typicky zařízení nemá otevřené porty, takže si nemůžete otvírat, který port chcete, ale nevadí, když to zařízení se bude připojovat kamkoliv do internetu. Typicky se to dělá hlavně kvůli aktualizacím, ať už operačního systému nebo jednotlivých softwarových komponent. A stejně tak... Akorát v tomto případě byly všechny odchozí spojení zakázány. Pouze jediná možnost, jak si dostat ven, tak bylo přes webové rozhraně, přes webovou proxy, kde bylo třeba na whitelistu, jsme našli google.com, což nám bohužel ale nějak nepomohlo. A nevím, jestli proti nám Kraj Vysočina něco má, ale nic.cz, tak bylo taky na blacklist. Z toho, co se povedlo? Povedlo se nám získat alespoň web shell. Zatímco klasický reverse shell se tedy připojuje k vám a ten útočník si hraje na ten server, tak u toho web shellu se využije toho, že ten útočník nahraje soubor na webový server a pokud webový server není dostatečně ošetřen, tak není problém ten soubor jako takový spustit. To znamená, že pokud to bude PHPčkový server, vy tam nahrajete PHP skript. PHP skript se pustí a můžete si tam provádět, co zrovna potřebujete. V termínu web shell se pak používá nejčastěji interaktivní shell, který vám umožní s tím počítačem pracovat interaktivně, stejně jako když sedíte před otevřenou příkazovou řádkou. Těch web shellů se nám podařilo hned několik. Nejsnažší byl pro nás jeden upload souboru, který byl naprosto neomezený a kdokoliv mohl nahrát soubor a následně si ho spustit a tím pádem získat web shell. A později jsme pak získali přístup několika administračním rozhraním daných serverů a přes to administrační rozhraní jsme pak byli schopni nahrát další soubor, který jsme spustili a opět tam nebyla žádná ochrana proti tomu spuštění. Tak to jsme napadli více webů, ale dohromady to bylo pouze na 5 strojích, což není zas tak moc vzhledem tomu dosahu, který nám byl k dispozici. Dále se nám povedl tunel pro laterální pohyb. Typicky, když se snažíte dostat někam dál do sítě, tak nejenom, že zaútočíte na ty prvotní instance těch serverů, ale potřebujete se dostat jakoby hloubš do té sítě. K tomu je zapotřebí dostat se z toho serveru, který máte napaden, někam dál, protože zvenčí se tam nedostanete, ale protože už je to více vnitřní síti, tak už typicky máte víc možností, kam se šířit dál. K tomu tunelu jsme využili opět webový server. Jeden z nástrojů konkrétně se jmenoval Tuna. V zásadě vám umožňuje to, že váš malý skriptí, který vám běží lokálně na počítači, se připojí na ten skript, co běží na tom webovém serveru a veškerou komunikaci tunelu je přes GET requesty v HTTP. A tím pádem máte svůj neomezený tunel, který obejde firewally a i webové proxy.
Dále se nám povedlo získat systémové oprávnění, za co jsme byli velice rádi, protože díky tomu jsme následně získali přístup k plaintextovému heslu jednomu z lokálních administrátorů, které jsme pak byli schopni následně využít u jiných strojů, ne u všech. Opravdu musím pochválit, že heslo bylo různé na různých strojích. Nicméně získali jsme ho díky tomu, že na tom počítači běžel proces s oprávněním administrátora, pravděpodobně zapomenutý proces, myslím, že to byl PSPAT a hold ho tam administrátor nebo někdo nechal běžet a díky tomu jsme získali ty plaintextové heslo. Pokud by tam ten uživatel přihlášený aktuálně nebyl, tak bychom nezískali plaintextové heslo, ale pouze hashe, které by nám teoreticky taky mohly pomoct, ale plaintextové heslo je vždycky lepší. Díky tomu jsme pak byli schopni zvýšit svoje oprávnění na jiných strojích a díky administrátoru se pak není problém dostat na oprávnění systému. Když už jsme vyzkoušeli, co jsme mohli a zjistili jsme, že se nedostaneme dál do vnitřní sítě, tak jsme se zaměřili více na webové aplikace a začali zkoušet jak SQL injection klasické, tak blind SQL injection. Našli jsme více zranitelných webů, díky čemuž jsme získali přístup k vícero databázím, kde byly dost často uživatelské údaje. Myslím, že v jednom případě to byl už velice stará aplikace, tak tam byly dokonce hesla v plaintextu, což bylo velice nemilé, ale pravděpodobně to bude buď to opraveno, nebo smazáno. Už je. Do budoucna už je. Pardon. A díky tomu jsme získali i hesla k administračnímu rozhraní, které jsme pak využili právě na nahrávání těch webshowů, kde jsme potřebovali. Přeložil jsem obrázek, jsou to hesla v MD5, jedno z nich bylo velice jednoduché, tak to nebylo těžké to rozlousknout. Tady se dostáváme na podmínky služby, pokud by o to někdo měl zájem. Nabízí mě to momentálně ve třech variantách, tohle je pouze hrubý nástřel. V té nejzákladnější, která typicky bude pro malou až střední společnost, kde se počítá, že tam bude 4 až 5 serverových služeb zhruba za tuto cenu. V případě té standardní, tak to bude 10 až 20 serverových služeb pro malou až střední společnost, která je typicky silně závislá na IT, to znamená, že kdyby jim ta síť padla, tak na tom budou blbě a neměli by z toho radost, i co se financí týče. A následně tam máme až velikost premium, kdy už se počítá, že ta společnost bude značnější, stejně tak ta síť, kterou bude potřeba otestovat, bude značně veliká. Tohle je pouze nástřel, ceny jsou odhadní, vždycky bude záležet na konkrétním uživateli, na konkrétním případě. A pokud vím, tak máme připravené i slevy pro členy sdružení a pro neziskové organizace. Za mě je to vše, já vám děkuji za pozornost, těším se na dotazy. Tak, dotazy tady jsou. Eliminujete wildcard certifikáty. Jak dlouho máte platnost serverových certifikátů a kolik vás stojí času a peněz jejich obnova? No, já nevím. Eliminujeme, dáváme EV certifikáty, využíváme certifikační autority Terena od CESnetu, takže nás to vlastně nestojí nic, co se financí týče. Časově bohužel nedokážu odpovědět, nedělám to přímo já, ale finančně nás to víceméně nestojí nic. Z tohohle... Je to obsaženo v ceně měsíčních služeb? Jako... Máte pravdu. My jsme taky účastníci CESnetu, omlouvám se, že jsem do toho vstoupila. V ceně měsíčních služeb za připojení CESnetu je obsažena i tato služba. Samozřejmě máte pravdu, ale když to vyjádříme vůči jednomu certifikátu, tak ten jeden konkrétně certifikát vlastně jakoby zdarma vystavený. Tak jaký NetFlow produkt používáte? Doufám, že to nevypadá, že na půdě tady konference CZNIC dělám reklamu sdružení CESnet. Využíváme jejich produkt FTAS, který máme instalovaný jako krajský node a pomáháme pomocí tohoto produktu dál zpracovávat NetFlow nejen našeho krajského úřadu nebo Kraje Vysočina, ale i našich příspěvkových organizací. Takže od CESnetu máme. Jasně. Kolik je účtů v Active Directory?
V Active Directory máme mnoho účtů. Pakliže se budeme bavit o krajském úřadě, vyloženě o organizaci Kraje Vysočina, tak když nebudu brát v potaz jenom uživatelské účty, ale jsou tam různé systémové, administrátorské, tak jsme někde kolem 1000 účtů. Pokud se budeme bavit i o našich příspěvkových organizacích, tak tam to jsou jednotky tisíc. Kolem 5, 6 může být. Tak, přesně nevím. Poslední je poděkování, že jste se s náma podělil. Tak, my taky děkujeme za tohle poděkování. Tak.